Tak jsem konečně viděl Sola a také na čase si o něm trošičku popovídat. Také se sluší dodat, alespoň pro ty z vás, kterým to ještě nedošlo, anebo pro ty z vás, kteří už to zapomněli, že nejsem filmový kritik a tím pádem hodnotím tento film spíše jako fanoušek světa hvězdných válek. Také vás všechny upozorňuji, že v tomto videu budou samozřejmě spoilery, takže pokud jste se jim do této chvíle nějakým záhadným způsobem vyhýbali, tak asi raději vypněte i tohle video. A najděte si nejbližší kino, shledněte Sola a vraťte se zpátky. Protože ten film za to opravdu stojí. Opravdu netuším, jestli je to tím, že jsem měl Sola tak nízká očekávání, že mě v podstatě mohl pouze překvapit, anebo jestli to byl opravdu dobrý film. A hlavně setsakramensky zábavný. Téměř vůbec na něm nebylo poznat, že se během jeho výroby vystřídali dva režiséři. Technicky sice byli tři, ale víte, jak to myslím. Zkrátka dva tvůrčí týmy. Asi nejdůležitějším přínosem původního dua byla podle mě droidka L3. Aneb pochodující parodie na politickou korektnost a bojovníky za rovnoprávnost čehokoliv. Je až fascinující, kolik lidí bralo tuto postavu tak smrtelně vážně. To opravdu všichni potřebujeme, aby nám někdo zvednul cedulku sarkazm, když před náma ten sarkazmus visí? Dalším velmi ožehavým tématem je samozřejmě samotná postava Hana Sola. Lidé si samozřejmě stěžují, že to není ten Han Solo, na kterého jsme zvyklí a že to prostě je hashtag not my Han. A je pravda, že film nám nedává toho Hana Sola, kterého známe, dává nám mnohem syrovějšího, nedopracovanějšího a nedokonalejšího Hana Sola. Za mě je to dobře a to hned ze dvou důvodů. Za prvé je tam vidět nějaký ten posun, protože kdyby byl Han Solo stejný borec už od mládí, tak by to byla trošičku nuda. Což mě možná trošičku mrzí, že ho už od začátku v tomto filmu situovali do role hrdiny, což podle mého názoru trošičku sráží jeho konečné rozhodnutí přidat se k povstání, ale to je pouze můj názor. Znáte to takovéto připínání, jsem hodnej, je mi všechno jedno, jsem hodnej. A druhý důvod, proč je podle mě dobře, že je Han Solo trošičku jiný než v originální trilogii, je zkrátka ten, že Harrison Ford je jenom jeden. Tím samozřejmě mám na mysli to, že i když se Alden Ehrenreich snažil co nejlépe vystihnout postavu Hana Sola, tak nejlépe mu bylo v polohách, které mu byly přirozené. Když se totiž snažil vypadat jako Harrison Ford, chovat se jako Harrison Ford a mít gesta jako Harrison Ford, tak to ve mně budilo takové ty pocity, o, to je roztomilý, že se snažíš. Ale ve chvílích, kdy byl opravdu sám za sebe, tak jsem mu to žral a bylo to super. Takže i když jsem byl k Eldenovi ze začátku velmi skeptický, tak musím říct, že se mu zahrát Hana Sola velmi povedlo. Už od začátku jsem chválil casting Lenda Kerliziana a musím říct, že si na tom stále trvám. Donald Glover se pro tuhle roli zkrátka narodil a vůbec by mi nevadilo, kdyby ho nějakým způsobem nalíčili a byl to právě on, kdo se objeví například v epizodě 9. Pokud by to ovšem Billy Dee Williamsovi nevadilo. A také musím uznat, že film skvěle vystihnul vztah Hana Sola a Lenda, kdy se v podstatě z nepřátel stali nejlepší přátelé. Velkou roli samozřejmě hraje i Chewie, který dostal několik vět dokonce i otitulkovaných, což je teda obrovská změna. Co je ale podle mého názoru nejdůležitější, je, že jsme viděli Chewieho opravdu tak, jak jsme ho měli vidět už někdy dávno. Konečně jsme ho tak viděli, jak se vzteká, jak dokáže urvat někomu ruce z kloubů a podobně. Také bylo fajn vidět, že Chewie nezůstal s Hanem Solem jenom kvůli tomu, že ho Han zachránil z otroctví, ale z toho důvodu, že vlastně chtěl. Protože v něm opravdu viděl toho dobráka, který udělá cokoliv, aby ochránil nebo zachránil své přátele. Trošku se sem hodí citát z Hvězdné brány. To, co tvrdíš, mi tvrdili už mnozí, ale ty jsi první, kterému to věřím. A je opravdu velmi příjemné sledovat, jak se ten jejich vztah dále rozvíjí, jak se Han dozví, že je Chewie mu 190 a tak dál. Takže za dynamiku těchto tří hlavních postav dávám rozhodně palec nahoru. Zbytek postav je tam bohužel podle mého názoru tak nějak jenom do počtu, aby se neřeklo. Takže je tam Hanova první láska, je tam otcovská figura a tak dál a tak dál. Zajímavé také je, že většinu stopáže film nemá hlavního záporáka. A ten, o kom jsme si mysleli, že to je hlavní záporák, je vlastně dobrák. Každopádně už mi trochu přijde, že těch jisker, které zažehly povstání, bylo nějak hodně. Ale to je teď jedno. Schválně trošku stranou jsem si nechal další velmi důležitou postavu, i když to vlastně není postava. Mluvím samozřejmě o Millennium Falconu. Asi nejvíce mi v hlavě utkvěl Kessel Run, který se konečně tak nějak pořádně vysvětlil. Ale důvod, proč se tahle hodnička dostane do mých
top ten scén ze světa Star Wars je ta, jak Han Solo dokázal během 15 minut z toho krásného elegantního stroje udělat kraxnu, kterou všichni dobře známe, milujeme a zbožňujeme. A to ani nemluvím o tom skvělém hudebním doprovodu. Abych seškrtal celý seznam těchto nezbytných scén, co jsme museli vidět, tak samozřejmě tam bylo i to, jak Han Solo vyhrál Millennium Falcon, jak vystřelil první a samozřejmě řekl, že má z něčeho dobrý pocit. Sice většinou říká, že z toho má špatný pocit, ale i tak se to počítá. Dalším důležitým aspektem tohoto filmu je obrovský fanservice. Kdyby tento film vyšel dříve, a to myslím mnohem dříve, dokonce až před epizodu 7, tak by si Hvězdné války podle mého názoru vedly mnohem lépe. Tohle totiž působí trošičku jako hašení ohně. Veškeré ty odkazy na věci, které se staly v legendách, jako například, že Han Solo skutečně sloužil na planetě Mimbán, nebo ta obrovská krystalická lebka, o které se psalo v jednom z prvních příběhů, které pro legendy vznikly, nebo sithský holokron, nebo tisíce let staré mandaloriánské brnění. Ano, mandaloriánské brnění z dob mandaloriánských válek. A to jsme ještě neopustili jednu místnost. Samozřejmě Maulovo cameo, přítomnost černé díry jménem Chrtán, bytost, která se velmi podobala Abelot, a tak dál, těch odkazů tam bylo milion. A už se nemůžu dočkat, až ten film vyjde buď v digitální distribuci nebo na Blu-rayích, protože opravdu to budu pauzovat a minutu. A také musím celkově pochválit atmosféru celého filmu, protože bylo tak nějak cítit, že je všechno v područí nějakého všemocného impéria. A náborové video mi přišlo podivně povědomé, alespoň ta hesla. Co se týká techniky, tak jsem byl příjemně překvapený, kolik starých věcí jsme viděli a jak málo nových jsme viděli. Jasně, užili jsme si novou stíhačku, dva nový druhy Stormtrooperů a tak dál, ale nebylo to tak přehnané jako například v Rogue One. Celkově tedy hodnotím film velmi dobře a je mi líto, že u fanoušků propadl a že na něj do kina nechodí. A abyste si to dokázali představit, tak podle mého názoru je Solo Star Wars Story nejlepší z prequelů, protože se technicky odehrává před epizodou 4, tak proto ty prequely. Zároveň s tím by bylo ale velmi hloupé tvrdit, že se jedná o ten nejlepší film ze světa Star Wars. Například tempo tohoto filmu je velmi neúprosné a vy si jako diváci nemáte čas odpočinout. A dokonce se nemáte čas ani chviličku kochat nebo si užívat scenérie. Zkrátka, akce střídá akci a tak se není čemu divit, že to lidé začínají přirovnávat k rychle a zběsile ze světa Star Wars. Dále, ten film musí být neuvěřitelně matoucí pro všechny, kteří neznají žádné jiné materiály než filmy. Ano, koukám na tebe, Darth Maule, který si záhadně po 19 letech vstal z mrtvých. Což si rozhodně myslí někteří, kteří neviděli seriál Clone Wars. Další věc, která může někomu vadit, je to, že zkrátka tenhle film postrádá jakoukoliv podstatu. A to občas dokázalo z celé scény vytáhnout jakoukoliv formu napětí. Například jsme věděli, že Beckett nikdy nezastřelí Hana. Také jsme věděli, že Kira musí z cesty, nebo jsme od začátku věděli, že Han Solo vyhraje Millennium Falcon. Neříkám, že to nebyly dobré scény z jiných důvodů, ale říkám, že zkrátka se z nich vytrácelo napětí. Za mě osobně ale největší minus bylo zpracování Dartha Maula. Bylo sice skvělé, že si ho opět mohl zahrát Ray Parker, což byl ten člověk, který ho hrál už v epizodě 1 a že ho mohl namluvit ten samý člověk, co ho namluvil i v Clone Wars a Rebels, tedy Sam Witwer. Ale proč doprkený ohrady musel zapnout ten světelný meč? Mohl to být první Star Wars film, který se dostal do kin a který neměl ani jeden světelný meč. Maximálně tak někde u vose na skříni, ale to by bylo asi tak všechno. Zkrátka něco jako bylo Republic Commando. Ale jak říkám, opět se jedná o můj osobní názor, pokud vám tam ten světelný meč nevadil, tak samozřejmě je to vaše věc. Za mě tam byl trošičku navíc. No nic, tohle video už je třeba ukončit, protože už je dlouhé a já se začínám zaplétat do vlastních myšlenek. Například všimli jste si, že se vrátilo bojové umění teda z kasy? Všimli jste si, jak Han Solo přišel ke své DL4 a 40? Všimli jste si Beckettova převleku? Všimli jste si také toho, že Han Solo v první hře o Millennium Falcon tvrdil Landovi, že má loď VCX-100, neboli stejnou loď, jakou je Ghost? Všimli jste si také toho povstalce, kterého hrál Warwick Davis? Tak ten se jmenuje Weasel a mohli jsme ho vidět už v epizodě 1. Nepřipomnělo vám osvobození Kesselu trošičku jistou scénu z jistého filmu s jistým archeologem? A to nejsem ještě ani v polovině. Jak sami můžete vidět, tak tento film je opravdu cílený hlavně na hardcore Star Wars fanoušky.
Neříkám, že si to neužije člověk, který zná Star Wars pouze z filmů a seriálů. Ale upřímně řečeno, fanoušci, kteří strávili svá mládí ponoření v knihách a komiksech, tam toho najdou mnohem více. A co si o Solovi myslíte vy? Líbil se vám film nebo nelíbil? Napište mi to prosím do komentářů. Také bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří se mi to pokoušeli zničit tím, že mi film vyspoilerují. Nepovedlo se vám to, strašně jsem se bavil. Ale tohle už je z dnešního videa opravdu všechno. Doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, tak klikněte i na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holokron a vy víte zase o něco víc.